Ze studia Rádia Domovina a od mikrofonu vás zdraví Blanka. Všem posluchačům přeji krásný a klidný čas. Zároveň vás chci všechny srdečně přivítat na Českém národním vysílači Domovina jako pravidelně každou neděli v podvečer. Jako první bych vás všechny ráda pozvala na naši novou oficiální stránku Českého národního vysílače Domovina na Facebooku, kde najdete další zajímavé informace týkající se legitimních věřitelů České republiky a také odkazy na naše webové stránky. A protože také zde na našem YouTube kanálu vás stále přibývá, máme možnost s vámi vytvořit komunitu a předávat další a další informace. Nově je tu tedy karta komunita, kde můžete sledovat naše zprávy, hlavně ti, kteří nemají třeba Facebook. Všem chceme poděkovat za přízeň, odběry, komentáře, lajky, protože tímto pomáháte všechny informace šířit dál mezi ostatní. Kdo ještě neodebíráte náš Český národní vysílač Domovina, prosím, podpořte nás svým odběrem. Samozřejmě děkujeme všem. V posledním vysílání Rádia Domovina jsme vás seznámili se záborem paláce u Hybernů legitimním věřitelem České republiky inženýrem Janem Macháčkem. Sice jsme chtěli odvysílat pořad na jiné téma, ale nastaly nové skutečnosti právě v souvislosti se záborem paláce u Hybernů a tak jsme se rozhodli seznámit vás právě s těmito novinkami, protože jsou nyní důležité a aktuální a tak vzájemně obě témata propojíme. Na základě provedeného záboru paláce u Hybernů ze dne 10. září 2015 legitimním věřitelem České republiky jsme požádali Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových o zaslání dokumentů souvisejících s tímto provedeným záborem, které nám byly ukradeny nějakým Bohumilem Brychtou, dlužníkem a škůdcem, který se vydává za exekutora. Co myslíte, poslali nám požadované listiny? Poslali, ale s notným zpožděním, když už to nešlo jinak. Protože nám dlouho neposílali námi požadované dokumenty, tak jsme jim dne 25. března 2022 zaslali výzvu k úhradě škod ohledně záboru paláce u Hybernů, který dnem 10. září 2015 provedl legitimní věřitel České republiky. Avšak k notifikaci třetích osob se nemohou vyjadřovat, proto jsme je vyzvali k úhradě škod, které vznikly porušením záboru Úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových. Orgán veřejné moci není orgánem státní moci a není tudíž oprávněn nakládat s majetkem České a Slovenské federativní republiky. Judr Cidlinová dne 25. března 2022 v telefonickém hovoru prohlásila, že k žádnému záboru nedošlo, což lehce vyvrátíme nejen články, které jsme na Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových zaslali přílohou a které jsme již přeložili do němčiny a tyto překlady spolu s ostatními dokumenty předložíme Městskému soudu v Bad Säckingenu. Dále Judr Cidlinová prohlásila, stát jsme my. A z její řeči bylo patrné, že touží potom zopakovat slova Ludvíka XIV. Le tes si moi, v překladu z francouzštiny to znamená i já jsem stát. Také jsme o minulém víkendu uvažovali o tom sepsat ještě jednou oficiální dokument se záborem, ale již jednoznačně stotožnitelným a potvrzeným legitimním věřitelem České republiky.
To, co bylo ukradeno státu a legitimním věřitelům České republiky, si vezmeme jako občané České a Slovenské federativní republiky zpět. Škody na záboru jsou 790 milionů a pak nájmy z porušeného záboru, to všechno s 26% ročním úrokem. Stejně jako Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových jsme kontaktovali firmu Lagaris akciová společnost, která údajně v uvozovkách palác u Hybernu vydražila jako jediný zájemce a od roku 2015 prostory využívá, i když zástupci, kteří se za firmu účastnili dražby, byli obeznámeni s vyhlášením veřejného záboru paláce u Hybernu. Od firmy Lagaris akciová společnost požadujeme proplacení nájmu za používání prostor z porušeného záboru také s 26% ročním úrokem. Když někdo dluží, není oprávněn k ničemu, dokud nesplní svou zákonnou povinnost vůči svému věřiteli. Když vám někdo zabrání ve zkasírování dlužníka, zkasírujete jeho. A přesně tohle dělali orgány veřejné moci, aby Ministerstvo spravedlnosti České republiky nemuselo hradit škody legitimním věřitelům České republiky. Skoro všechny materiály tedy máme již přeložené do němčiny a brzy je poneseme k Městskému soudu v Bad Säckingenu. Přes zábor paláce u Hybernů se dostaneme i k ostatním aktivům legitimních věřitelů České republiky, to znamená k sumárnímu a dílčím podílovým listům, ke škodám na patentu 27.89.83 a dalším. Všechna aktiva legitimních věřitelů České republiky lze před národem utajit ve spisech, ale veřejný zábor majetku dlužníka utajit nelze. Orgány veřejné moci evidentně dluží legitimním věřitelům České republiky. Legitimní věřitelé České republiky tedy začínají s fakturací všech škod, které jim způsobily orgány veřejné moci České republiky jako nelegitimní firmy Česká republika. Protože byly všechny podklady pro fakturaci legitimním věřitelům České republiky zcizeny orgány veřejné moci, a museli jsme proto získat nové na základě veřejně dostupných informací. Trochu jsme s fakturací ve skluzu. Když vlastizráci včas faktury neuhradí, budou okamžitě vystaveny další za jiné z našich společníků a pak budou faktury předány Spolkové republice Německo k proplacení, přefakturování se škodami na jejich straně a k vymožení. Samozřejmě, že budeme fakturovat náhrady škod i pojišťovnám za své společníky. Dokud fízly, kteří za vším od začátku stáli, nezajistí inženýru Macháčkovi náhradní pracovní poměr v Německu, dokud neopraví katastr nemovitostí a tím pádem i registry, dokud nechají v celostátním pátrání dvojníka věřitele České republiky, budou všechny orgány veřejné moci platit, až se z nich bude kouřit. Dokud nástupci rychnovských orgánů činných v trestním řízení nenapraví, co napáchali, budou orgánům veřejné moci fakturovány škody na straně legitimních věřitelů České republiky, tedy i na straně Spolkové republiky Německo. A když někdo náhradu škod nezaplatí, fakturu přenecháme Němcům k přefakturování a vymožení. Tohle všechno teď platí pro všechny orgány veřejné moci. Škody budou vyfakturovány i pojišťovnám. Určitě vám dojde,
co to pro vlastizrádce a jejich komplice znamená. Nikdo nesmí provozovat činnost obdobnou té, která někomu způsobila škody. V pravé podstatě teď můžeme poděkovat Rychnovským a Kosteleckým fízlům, protože položili laťku hodně vysoko i pro ostatní orgány veřejné moci. Dokud neřekneme jako věřitelé dost, budou všichni platit. Tady máte odpověď na otázku, co bude dál a jak se zbavit vlastizrádců a jejich kompliců. Především je dobré, že lidé začínají vnímat, chápat a věřit v obnovu právního státu do doby, než byly vytvořeny webové stránky Společenství legitimních věřitelů České republiky a hlavně vysílání českého národního vysílače Domovina, nebylo snadné všechny tyto informace dostat k lidem, včetně celé podstaty věci. Byli jsme a jsme stále blokováni jak na sociálních sítích, tak i v mailové poště. Lidé začínají chápat souvislosti, že inženýr Jan Macháček byl orgány veřejné moci napaden jako německý zaměstnanec, proto nebylo možné zákonný nárok na náhradu škody řešit bez Spolkové republiky Německo, která byla také poškozena. A nejen to, lidé začínají chápat také to, že poškozením a ukradením identity, nabouráním vnitrostátních registrů, znemožnění vycestovat, splnit a naplnit pracovní dohodu u německého zaměstnavatele, včetně nemožnosti tuto pracovní smlouvu ukončit a nemít možnost najít jinou práci, poškozením jeho patentů, které mohly naší zemi vydělávat miliardy, že tímto vším a dalšími okolnostmi a situacemi orgány veřejné moci jednomu člověku z České a Slovenské federativní republiky nejen zničili život, ale na základě dobře promyšlené kamufláže z ostatních občanů České a Slovenské federativní republiky udělali otroky ve firmě Česká republika SRO. Právo se v naší zemi stalo nedobytné a tak se zároveň vlastizrádci a jejich komplici dostali i k majetku státu, který mohli celá ta léta rozkrádat, rozprodávat, rádoby privatizovat, tunelovat a i s ostatními občany nakládat tak, jak se jim zachtělo. Nebo jste toho názoru, či si myslíte, že se vás netýká neštěstí jednotlivce? Až jednou spadnete do průseru a nikdo se za vás také nepostaví, nikdo vám nepomůže, co potom? Zákonný nárok dodnes nebyl panu Macháčkovi vyplacen. V nelegitimním řízení si orgány veřejné moci mohou dělat, co chtějí, protože jsou všechna rozhodnutí dlužníků neplatná. O zákonný nárok se nikdo soudit nemusí, je dán automaticky, ze zákona. Ale to pan Macháček tenkrát nevěděl. V rámci nelegitimních řízení vedených orgány veřejné moci se nesplněná zákonná povinnost dá lehce před veřejností utajit. Ale veřejný zábor majetku dlužníka se utajit nedá a svědčí o nesplněné zákonné povinnosti dlužníků a škůdců. Jaká má dlužník práva, když nemá splněné své povinnosti? Vládne dlužník nějakými kompetencemi a pravomocemi? Kromě toho se nikdo nesmí vyjadřovat k notifikaci třetích osob, protože se všechny škody týkají původního zákonného nároku na náhradu škody, ohledně kterého bylo osloveno Ministerstvo spravedlnosti České republiky jako odpovědný orgán. Všechno bylo a je utajováno celou tu dobu před veřejností.
a protože z pana Macháčka udělali neexistujícího věřitele, neexistujícího občana a německého zaměstnance, mohli národu tvrdit, že byl nárok vyplacen. Nárok byl na ministerstvu spravedlnosti České republiky rozkrádán přes zrádné advokáty a k panu Macháčkovi se nedostala jediná koruna. To, co dostal zaplaceno, jakoby zřízení o nějaké odškodné, mu zase škůdci ukradli. Veřejný zábor v uvozovkách majetku dlužníka je aktivum věřitele, které se nedá před veřejností utajit. Stejně jako se orgány veřejné moci pokusily ukrást palác u Hybernů, stejně byl rozkrádán majetek státu, tedy nás všech, přes úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. Zábor paláce u Hybernů svědčí o neoprávněném jednání dlužníků, škůdců a o neoprávněném nakládání z majetky nás všech. Jsme Čechoslováci, jejíž země je okupována nelegitimní firmou, kterou nazvali vlastizráci Česká republika. Díky fiktivnímu rozdělení Československa mohli prakticky cokoliv. Když v roce 1993 nebyla jmenována prozatímní vláda České republiky, pak tu nebyl nikdo oprávněn uplatňovat vůči obyvatelstvu jakékoliv zákony. Uvědomuje si vůbec někdo, že při vzniku nového samostatného státu musí být jmenována prozatímní vláda a někdo musí rozhodnout, jakými zákony se společnost bude řídit? Kdo rozhodl, že se budou používat zákony České a Slovenské federativní republiky? Ono se to tak nějak všechno samo. Samozvanci se chopili nezákonným způsobem moci a pak vyžadovali po obyvatelstvu dodržování zákonů z předchozího státního uspořádání. Kdo byl oprávněn používat zákony, ústavu a právní řád? Jsou v České republice účinné zákony České a Slovenské federativní republiky? Jsou platné a účinné ty, co si samozvanci později vytvořili? To rozhodně nejsou. V České republice se nedá dovolávat platnosti jakéhokoliv zákona. Už to lidi konečně pochopí? Pak tu tedy vyvstává otázka, kdo by byl oprávněn na české, ale i na slovenské straně jmenovat prozatímní vlády. Čechoslovákům vládne nelegitimní firma Česká republika SRO, která samozřejmě nemůže mít firemní občany, ale lidé o tom nevědí a pokládají se za občany České republiky, i když jsou právně bezbraní a věřitelům vládnou neoprávněně jejich dlužníci, kteří státu ukradli jeho daňové poplatníky. Všechno vázne na neinformovanosti národa. Dne 8. března 2022 jsme požádali Spolkovou republiku Německo o proplacení podílových listů legitimních věřitelů České republiky a dalších aktiv legitimních věřitelů České republiky. Jak zjistíte z přílohových dokumentů a novinových článků, zábor paláce u Hybernů je jedním z aktiv legitimních věřitelů České republiky, tedy všech občanů České a Slovenské federativní republiky. Naši dlužníci, škůdci, nechtěli legitimním věřitelům České republiky škody uhradit, protože z nakradeného se špatně dává a navíc by to ukončilo jejich vládu nad jejich věřiteli, což se jim moc nehodilo do krámu. Proto se rozhodli zlikvidovat legitimního věřitele České republiky, občana České a Slovenské federativní republiky a německého zaměstnance Jana Macháčka. Vždyť si přečtěte v dokumentu,
který vám nechám na zdi komunita zde na domovině a také na zdi Českého národního vysílače na Facebooku. Co k tomu řekl Pelikán? Lhal, jak když tiskne. To si myslíte, že přiznají existenci legitimních věřitelů České republiky veřejně, aby bylo patrné, že nejsou legitimními vládci, ale samozvanými podvodníky? Teď už si také můžete uvědomit, jak se dělaly volby. Lidi chodili a chodí k urnám a myslí si, že někoho volí. Vždycky bylo a je jasné dopředu, komu estébáci dovolí za něj jednat. Každý, kdo přišel do sněmovny nebo do senátu, měl na vybranou buď estébákům nesloužit, anebo za odměny v různých formách sloužit. Je to obrázek charakteru českého národa. Našel se jen jeden z poslanců, magistr Jiří Junek, který na nesplněnou zákonnou povinnost vůči legitimním věřitelům České republiky poukázal, a to hned dvakrát. Dvakrát interpeloval Pelikána ve věci nesplněné zákonné povinnosti české společnosti vůči poškozenému občanovi. Ostatní jsou všichni úplatní a bezpáteřní. Česká republika je nelegitimní firmou, která má svou firemní vládu, firemní parlament, firemní soudce, firemní fízly a tak dále. Podívejte se schválně na vojenské přísahy a služební sliby fízlů. O státu a o občanech státu ani slovo. Všimněte si, já voják, ale ne občan České republiky. A co teprve soudci a soudy? Jako nestotožnitelní občané České a Slovenské federativní republiky nemají sice žádná práva, o čemž lidé nevěděli a nevědí, ale nemají hlavně žádné povinnosti, tedy ani soudit spravedlivě. Oni nejsou povinni ani rušit svá nezákonná rozhodnutí a podle toho to i všechno vypadá. Nestotožnitelní občané nemají právo cokoliv vlastnit a nemají právo ani na obranu a spravedlivý proces. Ano, vlastizráci a škůdci to tak měli připravené. Ptám se vás, jak může být někdo z občanů České a Slovenské federativní republiky způsobilým stát se účastníkem jakéhokoliv řízení, které vedou orgány veřejné moci, nelegitimní firmy Česká republika SRO a další skutečnost, co si různí v úvozovkách bojovníci za svobodu neuvědomují, že jako občané České a Slovenské federativní republiky nepracovali pro stát, ale pro nelegitimní firmu Česká republika. Co to pro lidi znamená? Že nemají nárok na důchod, když nebude obnoven právní stát. Důchodový fond byl rozkraden, i když nebyl majetkem státu, ale národa. Jestli nechcete mít nárok na důchod, nechte tak a mějte vše na háku. Ale na důchod nebudou mít nárok ani další generace. Proč si myslíte, že vám vlastizráci oznamovali, že nebude na důchody? Protože už rozkradli skoro do mrtě vše státní. Někdo z vás si může klást otázku, proč už třeba policie dávno nezasáhla? Odpověď je jasná a jednoduchá. Protože jsou zaměstnanci nelegitimní firmy Česká republika. A pokud tohle všechno některým lidem ještě nedochází, tak o spravedlnost ve skutečnosti nestojí. Až bude obnoven právní stát, tak pochopí každý. Ale nebude každému ignorantovi s náhradou škody vyhověno. Proto ten, kdo opravdu o spravedlnost stojí, chce obnovu právního státu, chce naši vlast a zemi zpět,
může jít nyní na pojišťovnu a má možnost se připojit k nahlášení škodných událostí. Později na žádosti o připojení se ke škodné události nebude brán zřetel, tedy v době, až se číslo škodné události uzavře. My jsme občané České a Slovenské federativní republiky a neměli bychom nechat pošlapávat odkaz našich předků a prvního prezidenta Československé republiky Tomáše Garrigua Masaryka kýmkoliv, kdo se postavil proti našemu státu a národu. Ústava a zákony České a Slovenské federativní republiky jsou platné, jen je není firma Česká republika oprávněna používat. Proto je potřeba obnovit právní stát, aby bylo zase všechno platné a účinné. Je nás už hodně a dotáhneme to do zdárného konce. Je to naše povinnost. Přísahali jsme věrnost vlasti a lidu. Naší vlastí je Československo a my všichni jsme stále Čechoslováci. Závěrem, jak je již zvykem, bych vám chtěla připomenout, kdo jsou legitimní věřitelé České republiky. Jsou to všichni poctivě smýšlející občané, kteří si přejí obnovu právního státu a jsou ochotni za svůj stát a za svou vlast bojovat. Váš podílový list je na našich webových stránkách a je to prohlášení o vynuceném spolupodílnictví spolu s potvrzením o pravosti od Městského soudu v Bad Säckingenu z 24. března 2006. Připojte a přidejte se k nám. Pokud máte otázky či náměty k vysílání, napsat nám můžete prostřednictvím kontaktního formuláře na našich webových stránkách. Odkaz na web je po celou dobu vysílání v levém horním rohu obrazovky. Stejně jako pod videem v popisku najdete odkazy na legitimní věřitele České republiky na různých platformách a sociálních sítích a na další zajímavá videa. Tímto se s vámi od mikrofonu loučím s přáním hezkého večera a s nadějí na lepší budoucnost. Budu se těšit na shledanou, jak již víte, pravidelně každou neděli od 18 hodin nebo u mimořádného vysílání. Těšíme se na vás na Českém národním vysílači Domovina zase příště naslyšenou.